Neukážem, ale já potřebujem vidět, jaké by... Ty pičo, počkej, vole. Ty tady Start Game. Tady to je, tady ten růžový je úplně skopírovaný ten. Jigglypuff chodící. Jo, jo. Bez taky ještě Pokémoni zažaluju. Tady máš Start Game. Čau, Oxy. Že jsem tě zastihl pro jednou like. Počkej, nastavím si to graficky úplně nadspaný. Mám to nadspaný. Difficulty, normál. Musí mi dát Giant Multiplayer a invite code, ne? Já nevím, jak mám dát difficulty, normál albo hard? Normál je Betty. Okay. Potřeba nějaký Pokémon nakopal prdel. Multiplayer on? No ale... To jsou jakoby Pokémoni, to nejsou Pokémoni, prostě nějaký svět, jo. Nějakých Digimonů, vole. A jak mu pošlem ten kód, chat? Jo, řek, na Instagram jo napiš. Nebo kde je, nebo co je, nebo... Já si musím zrovit postavu. Tak já chci taky, ale... Jo, tam můžeš být tlustej, kámo! Jo. Jo? Tak ale to... Tak já si dám, že... Join, no a ten kód potřebuju. Počkej, sekundu, lebo já jsem v tom těž zmetěný, bratu. Tak... Body... Tak já dám Start Game. Aha, kde... Start Game a zrob si postavu, no, zaděl. To nemůžu. Body. Ty jsi dal Start Game? Jo. A proč? Tak máš bramboračku. No ty musíš vytvořit svět. A ty ho udělej. No já ho urobím, ale předtím musím spravit postavu. A teď mě to loaduje. Jo, jasný. A můžu být chlap? Ty pičo, to jsem já. Ty pičo. Tak teď se upravím, kámo. Teď jsem nadspanej. No, hochu. Hell yes. No. Jo. Ty pičo. To jsem dobrá mašina. Počkej. Ty píču. Tak teď jsem solidní, hochu. To je bedna. Ty píču. Píče, Mikuzo, musíš spravit postavu, zapnout svět a až potom bych postať kód a potom se ti napojaví, OK. Ty lejtka jebeť. Děláš se narvanej. Mhm. Nejte děkuji 3 měsíce, Bajáto, děkuji 4. Já jsem to trošku uspěchal, tu postavu. Tak jo. Můžeš být týpek aj. No já jsem typek, já jsem... Proč jsou všichni nějak svalnatý? No nevím, přemýšlím, jestli nebudu ženská, ne, nebudu to, to je divný. Ne. Mám pro těba invite kód, pošlem tě ho na Discord. No počkej, ty už jsi si tvořil postavu, jo? Mhm. Ty už to akceptl, jako jo. Vydrž, já se potřebuji, tady ten se mi ne... Mně se nelíbijou tady ty presety. Já to si upravím, jakože. Můžeš, kamo. Aha. Píčo, to můžeš být pečarodě. To je kurva. Mamorsterst. Já chci jinou barvu očí. O, co ti jebe? Hell yes. No. Čau, fety. Počkej, já trošku natučním, trošičku aspoň. Já se bojím, aby to nemusel na novo vytvárat, keď joině můj svět. Tu postavu. Hej, cože, what the fuck, co se, aha, nic neříkám, ty vole, to je jeblý. Jo, já už jsem to pochopil, no nic. Jo. To jo. Já jsem ready, bratu. Už to chápu. A počkej, udělal ze sebe penisoida, nebo seš legit? Jsem prostě dětko plešaty, který má těhličky na bruchu. No já nechci právě ty těhličky, kurva. Ale já jsem těž, jako já jsem to nějak neriešil. Ale tak zkus to změnit. Ale už to nemůžeš udělat, už to nemůžeš udělat. Už nemůžeš změnit nikdy postavu. Nemůže, no. Čekaj, jaký mám vlasy, moc nic. Jinak píše mi Kuco, že budeš muset na mém světě vytvořit znovu postavu. Zas prdel, ne? Jo. Tak počkej, já už tam dám ten kód a dám join ten tvůj svět. No. Bebuild. Máš normálně svěž zrobit věci, kam? Tam budeš normálně stavět, normálně tam jo, farmíš. No. Ale to vyzerá jako, že krutě. Co jsem to udělal teď, kámo? Kámo... What the fuck, mě z toho nejde vyjet teď, udělal jsem z toho tyšku.
Zdraví Fety. Mně nejde... Hej, dám. Mně nejde to vypnout, hochu. No tak to je pěkně v píči. Brácho, já jsem udělal nějakýho mimozemšťana a nejde mě z toho vyjet. Já dám Alt 4. A kde jsi? Musím dát Alt 4. Dobré. Protože ono, já tu postavu to chce prostě, ať ju dodělám a já si ju chci udělat na tom tvým světě. Vildo, děkuji za další světě, díky. No tak počkáme. A uvidíme. Počká, ten kód nesmí uvidět, ne? Nesmí. To by bylo fiči. Nejdem nikde, stojím na spawně, aby takže, si... Takže, join multiplayer game, dávám tvůj kód. No. Loaduje to. Loaduje to. Vildo, děkuju, Mišáku, díky. Hell yes. Furt to loaduje. Čau, Markusy. Mě to dalo do hry a já nemám postavu, jo dobrý. Musím si vytvořit, no. Jo. A mně se žádnej nelíbí, kámo, mám problémy s vytvářením postav. Mně se prostě nelíbí ty postavy, kámo. A já mám ve WoWku aj problém s postavama vytvořit si. Tak mě zrovna jako prostě... Ne, zrovna musíš to zapravit tak, že dať jej charakter a podle toho to spravit. Jo, teď už jsem vybral cápka. Vlasy. A víš co to je, jakože se, to je Pokémon hra, musíš se trošku nakombit. Vousy kde dám? Já jsem nakombený, já jsem jak Elder. Kde, barvu vousu nevíš, kde se dělá? Nevím, ale tam to je někde. No to nemůžeš asi, to mě sere. No co to bylo, seří mi, slipka. Co? Jako vousy si dáš, ale nemůžeš si dát barvu vousu, to je... Jo. Co tam liskáš slepice? Stratosféro, co tam děláš? Ona mě zautočila. Nemlaď slepice. Zabil jsem slepku. Eyebrow? Barva? Kde to vidíš? Jak ju oskinujem? Jo. Počkej. Jak ju oskinujem? Co děláš, co ty už tam farmíš slepice? Já jsem na spawně, to je spawn, kámo, ona přišla tu a zautočila na mě. Co je za barvu? Tak. A ještě barvu očí srám. Jo. Fety, zdravíčko a pohodu přeju Fetikus. To co má přišla? Čau Rosizi, díky kámo, děkuju Rosizi, Marečku, Nick Angel. Ty robiť kotule, jak co? Ten ringu. Hell yeah. Ty věš robiť kotule, kámo. Už 46 mesiců odchází příspěvek a na vyúctování je psáno no seniorský to... příspěvek. Buildíš, no mají si věc vyrobit prostě. Viděl jsi tu ukázku? Tak naklidne starý i dal Fetov. Jak jsou cute, jak jsou fluffy. Jako kot viděl, no. Dobrej skejťák, jde. Aha, už je tu! Počkej, nejsem ještě. Vidím tě. Ještě jsi tě neviditelný, jak duch z Bukovca. Jak neviditelný? No vidím iba meno tvoje, že to se rodíš. No já jsem se tady, já jsem trosečník. Aha. Ty píšo. Ty co máš vlastně jak exhibit? Pimaraj to piči, co robíš? Hej, cože? Kámo. Hej, to se, hej, cože to je pálpe na duple? Pojď se pozrieť stádě, tu je výhled jak kokot. Pojď tu. Co? Jonofo, rychlo. Pozri se, jaký tu je výhled, kamaráde. Niku, Rosizi, borci, moc vám všem děkuju, Rosizi, díky. Hej, chyto! Já jsem to je mrtvé. A jo, ty jsi mu nahebal. No. Pozri se, jaký to vyhlad, ty debil. Ty píčo, kde... Jdeme všechny pochytat. Počkej, máme úkol, zvedni... Počkej, stoj, vydrž. Chcem tě chytit. Ne, nech mě, ale jsem tvůj Pokémon. Kamo, chyť! Stoj teda, do piči! Hold to join guild. Primi to. A jakou máš guildu? Motorkáry. Unnamed guild, přejmenuju. Já nevím, jak to zrobíme. Hele, tamhle je cápek, kde mu vzít peníze. Počívaj, ale to je žena. Ty? Aha, peníze! Ty počuval na brokovnicu, nenaser to. Kamo, pomaly. Tenhle Island je prej nebezpečný, jak hajzl. Here, tam sak bej, supplies mi dala. Hej, co to tady letí párek v rohlíku? A jo.
Hej, na, hej, hochu, tak tomu nedávej pěstí hlavně, blbečku. Ne, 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 to je na, od nás, ty kam. Hej, dívej, já už můžu stavět. Zrob, a já, a ty, a já. Už makám. Co jako, ty píšo, mám levo. Nevím, že nám stačí jedna, kámo. No, musíme to dělat na questy, ale máme jít pozbírat dřeva, popadaný dřevo, tak... No tak pome. Máš ty úkoly vpravo, tu, tutoriál. Tu je, tu je, tu je, tu je. Aha. No tak, no dík, no. Tak jdem někam do lesa. No tak najdi něco. Hej, cože, to chci mounta, to je můj mount, pičo. Nevidím dřevo, ochu. Jo, jsou tady. Počkej, ale abychom se dostali naspäť, to se dostali klidu, naspäť, klidu, hej. Já nevím. A vidíš to drevo? Vidím, počkej, ale jedno. Máme hotové. Kolik jich máme? No jedno, jedno. Aha. Hele, už si máme vyrobit pokeball, prej, kámo. Hele, dáš SC check the survival guide, asi tam klikni, musíš tam kliknout. Jen tak to projeď, se ti splní. Check the SC survival guide? Technology. Aha. Ty vole, palsféra je tady místní jakoby pokeball. Děkuju, děkuju všem. Tady chytíš toho pokémona. Potřebuješ tomu fragment, dřevo a kámen. A jak to máš udělat jako? A technology screen? Open the technology screen. Jenom tam projeď, jenom, no jasný, no, ale to mi nemůžem unlock. Technology, jasný, klikni, že to chceš odemčít. Tu palsfíru, to je jak kdyby, to je pokeball. Palsfír. Odemčiju a teď ju máme ukraftit. V tom to je riadku. Ty vole, to pokeball, v druhým, modrá věc. Aha. Dobré, mám to. No, ale teď potřebujeme někde sehnat kámen. Jo, jasný, no, no, jasný, no. Palbox, ještě si máš odemčít. Palbox. Jsou tu nějaký, mám tu nějakých už označených. Chiki piki, kativa a lambal. Počkej, cože? Je palbox, ok. Paldek. Kámo, vyrábím si právě baseballovou pálku na pokémony. Vyrob si ju taky. Mám, mám, berem, berem, berem. Jak to? Dobré, mám ju. Acquire. A kde jsi vzal teď? Jak jsi vzal? Jo. Akuna katini! Akuna kani! Hej, pičo! Hej! Neandertalismus. Hele, tamhle jsou kameny. Na tu palsfíru potřebujeme kámen. A... To je můj kámen, mrtko, mám tě tady najebat. Tento zoberem já. No a... Tu něco světí. Leather, leather. Leather. No počkej, ale my máme ukraftit tu palm, tu... Tři kameny potřebujeme, tři kameny. Ok, mám tu kamen. Dobré je to optimalizované, že zase mi to je super. Počkej, stream. Máme, já streamuju, co chceš? Nedívá, zapomněl jsem na to. Dobrý. Palm. Zdár. Palladium fragment, zloženíme gadget. No, lebo no to nemáme kde sehnat právě. No máme, kamo. Co robíš? Nevím, farmujem, zkouším, to, co to dělá. Kamo, ale to nefunguje na kameň. Otupěvavaju. Jsi mě učoroval kameny, já potřebuji ještě jeden. A pak musíme sehnat ten modrý kámen, někde musíme najít. No, ano, ano. Kde zložíme ten palladium, chat? Nevím, asi zajebem pokémona, nepadá to z těch slepic. Ano, to by zhrá, jaký by to byl nějaký kryštál. No je, tak... Hej, tamhle! Našel jsem ho. Jo. Ty magore, ta voda jak gel nějaký. Neutop sa. Já jdím na druhou stranu, pět ten druhý. Jo, vidíš, takhle házíš Pokémon. Káš? No to nemůžem nafarmit rukou, to je píčovina. Nic musí, kámo, podle mě musíme vyrobit z kamene něco. Hej, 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 ty kokote, co tam je? Ty jsi hajzel, nechaj mi aspoň tu iPhone, co to je? Nevím, mám to. Chleba mám. Jo, ty máš tady aj hlad vlevo dole, nebo co? Chceš půl chleba? Daj. Na. Tak já ti ho dám, drop, na. Vzal jsi ho, nebo mě, jsem si ho vzal zpátky? Počkaj. Máš ten chleba? Mám, mám něco.
A jak si ho... Já už vím, co uděláme. Tohle bude ono, ti říkám. Ukaž, tady to tohle bude. Jak ho zjem, kudu? Ty pičo. To by žádný les, kámo. Mně chybí furt jeden kámen, hochu. Potřebuji tři. Aha. Ty jsi mě vyčořil všechny kameny. Já ti hodím nějaký. Ne, máš, kolik jich máš? Musíme mít tři každý. Sedm. Dobrý. To tak trošku dávo. Píčo. Ty koliko potřebuješ? Dobrý, tři už mám. OK. No a teď jdu k tomu stolu, kde jsme pracovali a podle mě vyrobíme něco, s čím můžeme farmit tamto. Jo, potřebujeme to, no. Setrlo dáš kotul. Kumpáč nebo něco. Setrlo kotul. Hej, počkej, kde jsme? Já jsem se ztratil. Vyše ještě, vyše ještě. Kamo, mám feeling normálně, jak jsem začínal hrát vouko. Hele, máme, hele, já nemám danej stat point, nevím. Talent. Dal jsi už talent. A co, a kde to je? Ty pičo, já už mám nějakýho mrdáka. Stat, a kde to dáváš? T? Inventory technology party, points. Nevím. Kde jsi si dal talent? Nedal ještě, you have answered you stat have... point. Stat point, nevím, kde se to dává. Nevím. Máš nasednout na to zvíře a těžit, psal tu někdo. Ukáž, a kde to je? Cože? Marmortárna? Kámo, nemůžu vyrobit ještě věc, můžu jenom torč, jako oheň. Jo, ty můžeš už, dej mi jeden kámen. Počkej. Oh, asi to tady mám. Já nemám pět kamenů. Já ti hodím, kolik ještě Už jsem našel. Já bych na to nenasedal, kámo. Ne, to kokotina, podle mě tě to zabije. Hovno. Ty mrtko, je tady full damage? Jak si svičím zbraň? Hej, počkej, zůstáváš. Já nevím, jestli to z toho padá, vypadá to tak. Jo. Let's go. Musel jsem level. Co to je? No jasné, mám to. No jasné, to. A už to můžeš udělat a můžeš... Ještě tam nechoj hore, tu je nějaký kamen, to budeme vyťažit okamžitě. Já potřebuji normální kámen těžit. Máme já málo kamenů. Co to je? Co děláš? Ničím nějaký kámen, kámo. Kámo, začínám do toho být zaseklej. Mhm. Jak se vybíjí ta stamina, proto nic nemůžeš udělat. Co? A tobě z toho něco padá tady z toho. Já nevím, prostě světí to, blika to, třeba to vyťažit. Nepadá z toho vůbec nic. No to padne, až to vytěžíme. Ore ti padá? OK. Ore 18. To mi padá se, Oreo, půj. Tak jdi do hajzlu, mě žádný nepadá. Ne Oreo. Já nechci Oreo, já myslím Ore. Kámo. Mamorest, toho bych mohl hnedka chytit. Počúvaj, nevládzem. No tak, protože tvoje jsi ževra. To koľko jsem na orečka naťažil? No já žádný jsem z toho neměl. Já ti dám polovicu, pojď, nemám vrátit naspäť, já potřebuji vyhodit, ti dám polovicu. Ale já to nechci, k čemu to Dober je? To. Já nevím, že vyrobíš si z toho kabomat nějaký. Máš tam orečka, keď chceš. Lepší je to mať, jak nemať, podle mě. Chybí nám, kámo, obyčejný kámen. Hele, už to tady po keši. To tu lambáli nějaký. Budeš mi taky málo kamene, ti říkám. Proč? No nejde farmit? No mám protože na tu pokesféru budeš potřebovat kameny. OK, tak idem. Napravo dole enchant stace, já to vůbec nevidím, brášku. Jo, už to vidím. Staminu si přidám, kolik si můžu dát? Napravo dole? Jo, dáš tabulátor a to nám do staminy zatím. To je nejhorší, no. Nám staminu a HP zatím. Počkej, se to neuložilo. Nám těž. To s tím nikdy nic nepokazíš, podle mě. No. Ej, proč jsem zasek, jak kdyby mám zásek a jsem jak kdyby vyčerpaný?
Jsem sežral chleba. Jsem v nějakým záseku, kámo. Napadl ma Pokémon další, musel jsem ho eliminovat. Co, tak chceš, pičus? Já, že bych byl přetížený z toho orečka. Počkej. No počkej. Okay, tak pojme toto. Ne. No jasné. Palm Spear. Hotovo. Co to, se to buglo, kámo, ta hra. Proč? Ne, ty vyhoď kamenej, vole, si ťažký. Vždyť se mi vyhodil, nejsem. Je to bug. A čo, chodíš pomaly? Aha. Uh-huh. Tak to jsem v píči, to už se neodbugnu asi. Drop kotul. Nemůžu, vole, když jsem unavený. Potřeboval bych se vyspat, nebo něco, nějaký loading, nebo... Kliknu na respawn. Kliknu na respawn. Zase mu jebnem palkou. Nejebej mi. Nenesu moc věcí. Ale on povedal, že dropol orečet. To není tím. Čet to vidí. Já mám jak kdyby stanci, jak kdybych farmil furt, ale já už nic nefarmím. Je tak, tak koliečko pokruť. On jak kdyby... Keď pokrutíš koliečko? Jsem buglej. Já si můžu kliknout na respawn, nevím, co to udělá. No daj to. Co to znamená? Chat. Jo, máš to použít jenom, když jsi zaseklej. Chat. Jak se mohl počkat? No počkej, tak počkej, tak já se teď zvednu. Počkej, co to dělá? Zvedni mě. Co robíš, kurva? Nevím. Proč chodíš po kolenách? Nevím, jdu čudit. Zvedni mě. Co nový, jdem. Počkej. Jde to? Třeba to bude dobrý. Jo, jde, dobrý. Jo, dělej, makej, jo, pěkně, chyť ho v obouma. Ty jsi dement. Jo, jsem furt googlej. Jo, dobrý, dík. To jde. Počkej, daj high five. Jak? Tvoje. Dobre, počúvaj, vyrob si tu z falm smeru. A ideme chytiť Pokémonov s tým. Už tu máme kvetno. Jakýho si chytíš, kámo? No tam ti píše, že pals, tie sliepky vyjebané. Ty máš jednu? Mám jednu, no. Jenom jednu? Máš ho najprv rozkopať palkou? Ne, budu je být palkou. No musíš, kámo, aby si ho oslabil. Já vím. Vím, tam je jedno, čo to je? Ten fejkový ony. Fejkový Lilliput. Hovno. Či, jak se on volá? Ukaž. Jigglypuff. To je kativa, kámo. A já keď chytím jeho, tak čo? Jive! Mně se to... Chodí ho chytit toho růžového. Bracho! Tam dole. No. Já jsem to hodil, ten pokeball tady někam a on tady není, kurva. Jak si to mohl hodit? Protože jsem to zkusil kvéčkem a on ho zahodil do píči. Počkej. A on tady není, vole, to jak hodíš, tak je v píči. Počúvaj, pal znamená čo? To je jakože Pokémon? Můžem si vybrat, jakého chcem? Já nevím, kámo, já nemám to. A to jebu. Výrob znova. Já nemám kameny. Nevíte, kde se farmí kameny? Hej, hochu, jako začíná být tmavý, že ve tmě jsme tady v píči? To je ty kunda. Počkej, počkej, počkej. Tady přijdou nějaký vzteklý Pokémoni ve tmě. Dobrý, už farmím s tou. Hovno! Ona padá sféra i z to... Fragment. Upadá i z kamene. Jo. Jo, mám ho! Co máš? Mám Pokémona prvého. To není Pokémon, vole. Tak vole, Palms. Hemry, díky za sav, kámo. Máš Palmsa. Pánce, no. Ečko moc samolní. Okay, čau. Hej, počkej, počkej, v noci se prej počkej, pojď sem. Máš ho, tak vrať se. Mi utěká ten kokot! Když ho máš v pokebalu, ne už. Já ho můžem, aha, můžem ho stáhnout náspäť. On ho nepočúva vůbec. Jdem náspäť, no. No pojď, protože tma máš, hej, měli bychom jít pak ty věži, vidíš ju.
A k tomu megastromu to... a to je nějaký checkpoint. To bude podle mě jako prvýšší level. Asi budem každý říkat Pokémon, ale máš torch? Hm? Aby jsme viděli torch? Nemám, nemám. No, hell tak yes. To je piči. Vidím piču. Hele, díku, díky. Čau. Jak, kde to mám s tím smerom tuto? No zpátky pojď, ne. No ale já kokot vidím. Kouří vohýnek. Za mnou pojď. Já vidím tvoju menu. A co je vůbec tady ta svítící jako checkpoint věc? Fast travel, aha, to jsou věže. Hej, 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 už je to... Ale dobrý, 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 no. Build a pal box in open space. Počkej. Co mám vyrobit? Vyrobit vál. Já to zase nesmím zahodit, hochu. Už to mám? Aha. Už jak vyrobím ten palm box? Wood mi treba, nemáš nějaké woody? Nemám, kámo. Potřebuji taky wood na torch. Wow. Viděl stromy někde? Viděl jsem. No to já jdu poštípat. A můžeš jich rozsekať? Já nevím. Koupil jsi sekeru? Jakýho máš Pokémona? Jigglypuffa? Toto je taky, hell hej, yes. Mutant. Růžovej. Ahoj. Jo. Kaž. Hej, já mrznu, kámo. Kámo, vraca, zomrem. Co ti jebe? Počkej, jakýš chleba? Tu má je, kusni do něho. Dobrý, ale je mi zima jak piča. A tu na tuto je v pohodě pri něj. No počkej, tak to nemůžem hochu večer asi. Roman, čau. Čau Fragolitko, Radko z CZ, zdravím vás, dík. Počkej, tak ale... Palm box, mi třeba jedno drevo, kurva, nevěřím, že jedno nenajdem. Ne, mi tady umrzne, mochu. Jedno dřevo ti můžu dát, no. Mám jedno jediný. Kaž? Hej, aha. Tady je taky zima, kámo, jediný, kde je teplo, je tady. Musíme okamžitě farmit přes den. Sekiru, udělej sekiru radši, ty magore. A nakácej dřevo, vole, jinak tady zmrznem. Budem potřebovat torčku a... Jsme tady proč nahý, to, víš co? Proč to jako nemůžeme vyrobit? To close a special boss lomeno facility. To close? Aha. Já nevím, jestli toho Pokémona stihnu chytit teď, nebo počkám do rána. Já bez té torčky nemůžu nikam jít. Vyrob torč, vole! Máš dřevo? Tam zmrzneš. Dostáváš damage. Okay. Fakt, že ti to dávalo, hochu. Rádím ti správ base na otvorenom priestranstve, ok, tak musíme sa vyspať nejako. Nemôžeme ísť preč, svedete ty. Môžu, prej to môžu. Kde? Ako mne to dáva docela ten raz. To dáva poje, jedno poje. HP za sekundu, no. A dohýluje mne pak tá... Kaž. Musel som zapať druhú hru po 10 hodin, lebo som nemal kde stavať. Ja, že treba nejakú lúku nájsť, hej? A to je random generovaný svět, že každý má jiný. Je hustý, že se můžeš nechat připojit Dušana, tak? No ano. Doufám, že ten svět jako bude furt, jako, že ten tvůj kód jako valí furt. No nevím, jak to je, no. A tak já jsem non-stop live, takže to je jedno. Hej, Red Berries. Nazbíral se? Red Berries? Aha. Uh-huh. Něco jsem ukradl, ale... Ingredie, dá se to jíst a i uvařit. Jdem zrobit sekeru zatím a vykácím stromy. Tak. Tak, ale to ti fakt nic neudělá ten mráz, jako dává to, ale ne, že by se jako měl posrat. Kolik stojí ta bench? No, to asi můžu udělat tady klidně a pak to rozebrat, abych tady neběhal jak píčus. Ty pičo. A jak dám tu torčku, čet? Nebo ještě ho muset nějak zapálit někde. Co? Aha. Kuna kuti, kuta oheň, kutina. Vítěz. Jdu chytit si nočního Pokémona, tamhle. Mám mu načadit, jo?
Máš načať mu jedno po hlave a potom ho rovno zober. A rovno mu to, hoď mu. Hoď mu! No. Nice, počkaj, ešte není hotovo. On může vyskočit? Jo. Ty víčo! Já mu takhle nechci jebnout. Čau, Frederiku, chci. Daj si torčku a pojďme najít, kde budeme mít bejsku na nějakém otvoreném priestranstve. Počkej, a ty ještě uděláš ten palm... Co je ten palm box? To už jsi udělal? No, to musíme dát tam, kde budeme mít bejsku. Tady ne? Málo města, že vraj, na stavby. Ty pičo. Čau, Hrykovci, fragolítko. Můžeme zkusit. Tak čeknem kousek, no. Máš co jíst po cestě? Něco mám, no. Já mám berries. To vyzerá, počkej, že to je... vydrž ještě. Já si taky udělám, taky sekiru. Kde vidím, jak hladný jsem moc? Dole vlevo, chleba. Jak je chleba? Tak si tady natrhej ty fazole. Máš fazole? Já jsem je tady trošku vyžral. Najdem něco, kamo, pohoda. Hej, cože, tady je bažina, kamaráde, čekuj, tady jsme v píči. Tam na pláž by som někde možno šel. To tam nevím, jestli můžeme jako dojít, no jdem to zkusit. No pojď. Oni to tady nebudou. Jak dlouho vydrží ta torčka, vidíš někde, že by to nějak vydrželo? Mm-mm. Musíš aj krmit Pokémona potom, ok. Mi řekni, proč tohle neudělali Pokémoni, víš co? Nevím, kámo. Trošku v hustě to zandali. Tamhle už jsou jako level 6, kámo, jakože my tam nemůžeme jen tak jít. Víš co? A myslíš, že on útočí? No, jako řekl bych, že ti načudí. Zdravím. Ne? Zdravím si tento stol, ne. Hele, už má otazník, už to nasral. Nemá. Já to proč má ten otazník? Neboj se ho. Je divný, že by nás tady nikdo ochu nenapadl, to by mi přijde fakt divný. Tuto vyzerá jak dobrá bejska, kámo, tu máme open space jak blázen. Tady u vodopádu. No. Ale tady je díra, ukaž. A to je plno... Ty kuku, co tam je to zelené? Ne, to je moje, to je moje. Ne. To je moje. Ty jsi mi tady ujebal. To je moje. Ty kuku, sr... A to možno budeš mať aj ty. Některé věci jsou sdělané. Ale farmy si ty vály, ať máš na pokebaly. Ale abys nebyl ťažký, kámo. Kolik mám furt? Nevím, jestli to je dostatečný prostranství. Fiber. Můžeš si dělat luk a what the fuck? Už ti netreba torčku jinak, už je teplo. Jo. A jako tady to je docela... Já nevím, jak moc velký, kámo, tady budeš třeba si velkou base, nebo já nevím. Já nevím. Tak jdem dál, to očekneme, jako nespěchám. Pome. Hele, mám jumpovat do vody, myslím, že to tam dá. Pojď, daj, pupkača. Dobrý. Dal si to? Jo. Jak čekal, vole, to čurák. Počkej, kámo, jsem nějaký prochcanej, mám nějakou divnou barvu, ty taky. Tak jsi mokrý. Jsem nějaký bílej, hodně. A jo. Pojď po dole. Jako já nevím, jak je to velký. Ty vole, dej mapu, no tak to se posral, ne. To je to moc velké. No. Ty paladia můžeš sbírat do země. Tak jdi do hajzlu, toho jdu chytit. No tak to nevím, či chytíš. Kamo, pojď, tu trojku by si mohl chytit, kamo. Tamhle toho ohnivýho. Tu trojku, kamo. Počkej. Dělám si pokebal. Ujebal jsem jim vajco, doufám, že na mě nezbil. To je pětka. On mě napadne, kamo. Já mám mu najeb po hlavě. Jak ho hančí. Já už chytím.
Já nemůžu chytit, kámo. Já ho nechytím. Chytíš. Zablokuješ ho. Čili jdeme po tu trojku, tu na. Hej, co tady leží, to jsi nevšim. Megasfír jsem našel, ty magore. Počkej. Tady toho s tímhle chytím lepšího pokeša. Hej, on mi utek, ten ohnivák. Už jde tvou cestou, najep mu. Vidím ho. Počkej, zkusím. Ty čuráku. Ty jsi kokot. To čo je? Ty jsi nasral. Já jsem zobral svojho. Ty čo, on mě nahulil fireball. Zajeb ho. To už není, co to je, ty to chytil? Počkej, prosím. Zhasně. Zhasně. A se to zhasně. Holím. Já už nemám pokémon, chyť ho. Chyť ho, nezabij ho. Chyť ho. On nesmí zomreť. Já nemám pokeball, ty jsi mi můj dokurvil. Nezabij ho. Vyrob. Vyrábím. Hoď do ňo. Kurva, jsem na něj hodil ten lepší, do prdele. Nevadíš, dobré, pohodě. Máš ho. No jo, ale to jsem použil tam tu lepší věc. Počkej, dobré, tak já musím ještě těžší chytit. Tak... Ale jako, víš čo... Počkej, tento je čo? Tento gumos. Jo, to nesním, jako jo. No sněz to ne. Vyberám si těba. Počkej. Kámo, my tady zdechneme. Ej, tady jsou dva ty ohníváci, dělej, pojď ho zandat. Děj. Tady dělej, dva. Ty pičo, je tam trojka level, ten chytíš v klidu. No. Já ho napadnu. Napadnu tu trojku. Pičo, já ho nemůžu trefit. Musí obejni ho. Už stojí. Teraz. Dej si ho. Počkej. Nadělej, vysol mu. Dělej, dobrý, už jsem nejmal. Pomoč. Dobré, stačí? No, dej ho. On to odrazil ti. On tě ho odrazil. Musím jít pro dalšiu. Horím, ty kokot, fety. Do vody. Je voda. Dobré, už jsem musel. Kámo, ale my máme hlad. Já už si můžu vyvolat Pokémona, dívej. On mě utek! A se to on mě utek! Dal se vám perdonu! Kde je? Tamhle! Najmu ještě! Nemůžu, já jsem načatej! On tady jede petelice! A nezabij ho, už! Počkej! Ber ho! Prosím! Yes! Krásně. Prášku, já mám natěžený jakoby... Hej, čekuj, oni ti dají Flame Organ. Materiál, který získáš od Fire Pulse, od Fire Pokémonu. Ty pičo! Ta šestka je nasraná, ale Fety. Ty kokot. Fety. Co? Tam je nějaká šestka je nasraná. Já jsem zkusil nakrmit Pokémona a on to nechce. Aha, ty pičo. Fety. No já uvidím, zrám. Jsem ve vodě, může hovno. Můžem na něj vyvolat Pokémony, on dostane na piču. Staty si jdu zlepšit. Hej, my jsme dost jako na žebráky, podle mě bychom se měli někde... Fety! Ty pičo, co... Vidíš to v dělky toho jelenia? Ty pičo, chyť ho. Toho nechytíš, kamo. Já už jsem v píči. No myslíš toho jelena, myslel tamhle ve vzduchu toho Nightwinga. On má hanti furt. Kdo? Ten ohnivý kokot. Kopni ho do vody. Hej. Poslouchej. Ty nevidíš toho ve vzduchu tamhle. Vidím ho. Ale ten jelen je naprástšenej, hochu. Ten jelen je krásný, kamo. Ten týpek ohnivý to asi nevzdá. Mám tu něco. Mám spera. Zadarmo. Hele, tamhle je fast travel, odemči to. Je. To oranžový. Ale jako máš chleba, nebo tady zežerem ty slepice, nebo co budem dělat? Protože já jsem zkusil jako... Hell yes. Nebo oni jsou na jezení. Počkej, oni se fajtě.
Čau, Lexi. A z čoho? Jsem najezdenej, full. A z čoho? Najez se, máš bobule. Mám CD, be. CD máš jenom, jo. Ty vole, se to... Huh. Oni se tu paria. Neparia se, ty vole, nešukal by tady, vole, kurva, tučňák, vole, s jelenem je, Beti. Pojď si tady nazbírat jednohubky radši. Nechaj mi tu bednu. Já jsem vyvolal po keše. Tu bednu můžeš si vzít taky, nebo ti zmizela? Mám berry, počkej, berry mi nechaj. Víc jich vem. Bednu si mi zobral, no. Kurva. To nevadí. Pojď a preč bolas, pochytám. Nažer se. Jdem na to. Hej, tamhle, megasfír nebo něco zeleného, pojď se vzít, to můžeš taky. Podle mě bysme tady neměli takhle hochu žít, jakože... Daj na, počuvaj, daj na jezdaj Pokémonovi, kámo. Dal jsem, já mám najezený do fullu. Hej, budou podvodní Pokémoni pod vodou, no jasně. To stojí 5000. Budou podvodní Pokémoni pod vodou? Ser na to. Pojď si tady pro ten vál. Víme, na čo to je vůbec? Ne. No, pojďme postavit base, lebo se nepohneme nikde, musíme něco vybrat. Chodíme tady, vidíš ten castle? No, jdem tam. Počkej, kudy jsem to vylezem, ty vole. What? Co děláš, proč to obcházíš takhle? Já nevím, veď ma. No tak jak tě mám vést, já pičuvím. Tak pojď náspět, cez vodu. Odplavím to. MTC blázen, ďakujem krásne. Díges. Poď tu naspäť. To nevylezeš. Vylezu. Mohol. Ej, MT, díges, si magor. Ďakujem za podporu streamu. Tu vidíš ten cashel? Čo, vyndej mne. To vyzerá, že to je safe. Jak jsi to udělal, vole? Tady jsi to sféro. Já jsem piči, kámo. No mě vyskoč a slačaj medzerník, ty zomieráš jinak. Fety. Ej! Fety, ty zomieráš. Ej, proč? Proč? Kámo. Je paničár! Proč? Proč to naspäť? Vydej mě! No tak to ne! To je v piči, musíš mě restartovat. Kámo, jdem naspäť, ty mu se to prostě utopil. Vydrž. A vyndej mě z té vody. Počkej, vydrž, kurva, jak chceš vyliezť? Nemal jsi staminu, no. Už jsi prostě se to utopil. Ale já to nemohl vylízt prostě. Vidí, tak pozri se logicky. Pozri se na... Já jsem udělal to stejný, co ty. Pojď do té... Budeme plavat do té pravé strany. A já jdu s tebou. OK, tak pojď za mnou. Jsi ready? Plav. Raz, dva, tři. A keď vyskakuješ, tak spamuj medzerník. Nezom ďal, boje. No. Hotovo. Cipiča, už jsem byl vyčerpaný, ale za zochu. To je nebezpečný. Díges. Brácho, musíme někde začít, jako tady by to, tady je sice cesta, ale není to špatný. Já bych prostě někde začal už, tu na kluně. Toto vyzerá jako v pohodě štart, kámo. No, a keby to nebude v pohodě štart, tak to jebať prostě. No nevím, tady je nějaký cápek nasranej. Támhle dál, vejš, tam, já tě neumím označit, ale u toho fast travelu to nevypadá zlé. Ano, tak pojďme. Potřebujeme čo najviac priestranstva, no. No, tady, dívej, vole. Tady je dost. To bude v pohodě, lebo a budeme se to i kdykoliv jakoby vrátit se fast travel, chápeš? Dobrý, jdu postavit. Dobré, postav tu workbenchu. Postavíme jenom jednu, ne? Jakoby, nebo jak? No postav. A můžu s ní opak pohnout, protože jsem mu teď položil docela na debila. Já to bavím, ty jak blázen. A teď je otázka, jestli můžem stavět oba. Nemůžem, no tak si postav svou, vole. Počkej. Víš jak, to je v piči. Ne. Co děláš? Já jsem to Ne. A jo, nemůžem to stavět, protože nemám dřevo. Počkej, ale já nemůžem postavit ten ony. Co?
All floor must be too close to the boss facility. Can't build in this area. Co? Tože jak tady, daleko to? Tady nemůžeme, jo. Píše, že ne. Tady je nějaký boss area, jo. Ten velký zelený boss. Kerej? Já i tento. A on tam přišel, jako on tady on chodí po mapě, vole. Marmomrt. Marmomrt. Malmomrt. Hej, tak tamhle je to hustý. Ok, tak mám jít od něho preč. Odem, jak je... Odemčil jsi svá strevel? Bro, mám to. Tady můžeš, postavil jo už. Hej. Počkej, což... To jsi postavil uprostřed cesty, vole, ty jsi fakt bramborák. To jsi vybral fakt pozici, jako. Base upgrade. Nevadí, to by v pohodě, kámo. Počkej, já můžu použít ten tvůj? Proč mi se to splnilo? Access the palmox and summon... Si udělám svůj. U čeho jsi vyrobil ten palmox? Byl slač. Nemůžu. Jo. Aha. Kamo, já nemůžu si postavit svůj. Co robí? Nevím. Farmy. On mi farmy. Cože? Jebe. Jdi farmy dřevo? Ne, kameň. Já jsem píčal, jsem zahodil pokeball zase. Jež jsem... Ukáž. Upgrade base. No a k čemu? Capture... Ty mi tady splňuješ věci úplně, vole, na co tohle je? To je prostě úložný prostor pro Pokémony, jo. Ne, ty jsi ho tam aktivoval, ať maká tady na base. Potřebujeme Woody. Jasný. On ťaží, bude v okolí. Ale... Ty jsi ho tady položil, ty vole. Musím chytit 5 lambolsů. Kámo, máme zvýšit svůj... Vidíš, co máme za úkol? Hele, teď mám moc itemů u sebe. Sekundu. Robím čestu. Tu můžeš odložit si věci, kámo. Kámo, a nechceš to tady jako dávat logicky nějak do prdele stratosféry? Co to děláš, kule, na té cestě, jebetí? To je naše base, jo, to cením to. Ale odmysli si cestu! Já vím, ale není to ono. Tak já mám... Dávám tam ore. Ale by to nebude, to je základ, chápeš, to potom porobíme. No, super, tady, tak to jsem mohl dát sem, tady vole. Víš co? No tak, tady tam další čestu postav. Ty píčo. Ale jak to děláš, tak. Jak to vyrábíš, kde máš recepty? No, keď dáš, veď tak jak prvé věci si upgradeol. Já jsem si nic neupgradeol, já... Ano, tak jak si, si se naučil vyrábať. Ajo. Naučil si se vyrábať... Učím se vohýnek. A no, čím to odemykáš? Jakýma pointama? To jsou... Kde vidíš, kolik máš na to pointů? Pointy na co? Tak něčím si odemykáš ty věci, bo ty jsi odemčel, vole, tady všechny věci zadarmo. Ne. Jo, technology point. Já jebem, kurva, já se tam vyjebal pokeball, kurva. No, keď stlačíš T-čko, tak prostě si to odomkneš, čo potrebuješ. Ale nevím, jaké pointy. Máme technology point 16, tak ty technology point zase. Jo, jo, a teď ti říkám, že za chvíli budu hodně krutej. Kamoško, ten bou, čo? A postel, udělej si postel. Restoruje to HP. Budem structure set. A ten bou čo? Not outfit! Ten outfit, ten si chtěl jít udělat a neříct ti to. Hej, hej, shopper! Obchodník. Řekni mu, že chcem peníze. Bye, ukaž co prodává. To ti jebe. Prodává vejce, ochu. Spíra, spíra, spíra třeba. Spíra a shield, kamaráde. Vidíš, co prodává cápek? Dělej, je tady obchodník.
Asi od něj nic nekoupím. Farmící čepici, on prodává recepty za hodně. No tak v tomto momentě jsem spadl do té hry, vám hovorím. Hej, Brest tady prodává věci. Plánky, ale jaký, přemýšlím. Hat. Long eared headband. On prodává na hadry věci. Čepka. Hento je jako keby centrála tvoje base, čo som pochopil, chceš ju vylepšovať questami a potom tam budeš môcť zdávať viac palov, aby ti robili viac... Ah, okej, okay, okej. Okay. Kúpim čepicu. Dobre, Farmíci. Repairs bench, toto okej. Okay. Použij to nejak. Kaž, polož to. Kam to mám dať do prdele? Can be crafted at primitive workbench. Aha. Hovno. Ukaž. Hej, mám vystresovanýho, máme v base vystresovanýho týpka. Vidíš to? Base? No, vpravo to máš, base info, pals without beds will get stressed. Máš ve stresu, cápka nemá postel. Aha, ty tak dám mu. Ty jsme fiči, nevím, sežeň mu postel. Počkej, wood mi treba a fiber je čo, to je nějaký lano. Lano mám, kolik chceš? Lano? Mám 2/5. A skoro by ma zajímalo, kde si to zohnal. Nevím. Dobre, mám fiber som zo stromu, kámo. Sekáš strom. Traupal B, to není ono? Recept. Select dobre, ale recept. Ja potrebujem aj svoju posel, jo, to je ona. Ty vole, ja som si vzal čepicu na makání na polích, ty vole, to si děláš prdel. Hej, schov si toho Pokémona k sobě, když je v piči teď chvíli. Proč mi to přestalo ukazovat info o jídle a tak? Sere mě to. Vpravo, vlevo dole. Počúvaj, budu structure, já nevím spravit, já to musím zrobit podlahu na postel, nebyš mě naučil se náhodou naučil, structure. Naučil. Hm? Tak to potřebujeme spravit, lebo na to musí, nevíš jinak stavať. Nezabudni přitat setky tlusty fetino, jasně. Tak mám udělat, jo? Jo. Já nemám materiál. Tady, a Straubal bed potřebujeme. Kam ti mám postavit tu postel jako? Pojď sem, Straubal bed? Tady, já dělám. Někde je to postel. Já furt mačkám kvěčko, řekni mi proč mačkám kvěčko, já si to všechno vyházím, ty pokepíčoviny. A já jako kámo, já nám tady udělám válochu. Počkej. Zmestíme si tam dvě postele vedle seba? Já to rozšířím trošku. Já už nám... Co se tady... Co? Ten pičus tvůj mě farmí mu jebe ti vhodil do hajzlu, on mě rozbíjí. Mě rozbíjí, to stává. A jo, ty vole. To mám prdel, no a ulož ho. No ale to je zlá postel. No to je pro nás. To je pro nás. A my, já mu potřebujeme taký koberec spravit. V čem to je ten koberec? Jak získám technologické pointy, aby som si... Strau bed, strau, vedľa postele, strau pal bed. Nevieš to vyrobiť? Spíš kámo, co jsi to udělal, já to tady nemůžu... Já to nemůžu rozšířit, vole. Já se z toho poseru, než se v tom vyznám, hochu. Já jsem se naučil postel. Já umím shopy bed. To je střecha, já jsem použil střechu. Já jsem píčus. Capture 5 lamb balls and earn an expert bonus. No, počkej, půjdem chytat, ale vydrž. Stavěj taky ne, píču. Počkej, jdem pozrieť, co nám treba do upgradeu na další base. OK, dále nám treba feedbox a straw pal bed. OK, jdem zrobit feedbox. Dělám tady zatím takový malý zázemí. Boot, OK, jdem na farmí boot. Nejde, vole, tohle. Ty jsi tu postel, já tě najebu. To je! Jsi dal špatně, vole, asi. Veď, jsi povedal, že postavíš to okolo toho. Chrát, tvoje. Zhoď ti do hajzlu. Ne, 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 ne,
Ty vole, tak já ten barák nemůžu zavřít kvůli ty posteli, chápeš to? Tak ale posu, ne, počkej. Jo no, tak já udělám ještě zem jednu. No zem a tak. Tam dáváme jedlo, četbuka? Poseru z tebe. No vidíš, tam můžeš teď posilku, je vedle mě. To je moje postel, když vidím to jídlo, vidím. Ale tady to seru už do země, tady to je nějaký buglí, ty vole. Tady to nezavřu, tak to je v piči. A když zrobíš další postel? No to už nejde, to je... To už bude vejš, to je v hajzlu. Víš co? A nemůžem prostě tu postel otočit nějako? Píču, ale to není tou postelí, to vykopej zem, to jde, píču. Musíš mít asi lopatu, ne? Myslím, že to jde, jo. Já bych řekl, že stejně brzo chcípneš hladek. Já? No my všichni tady. No já, ne, tak to je pohodička. Upgrade, no třeba nám build straw pal bed. Nic přemysťovat nejde ani kopat zem, musíš vše rozbíjet. Hm. A jako cením náš přívítek jako v trávě dost na duplej. Chodíme tady furt jak zálesáci, tvůj Pokémon je pěkně nasranej, vole. Ty už tam dal 3 Pokémony, nemáš ani jednu postel. Můžeš mi říct, jak to píše? Ty jsi tam dal všechny ty 3 Pokémony, jo? Nedal jedného iba, a já potřebujem postele, no. Ale nemám technologii, ty počkej, ty to můžeš vyrobit? Co? Tu postel pro Pokémony. Nemůžu. Proč? To nemám naučený, jak se to jmenuje? Straw pal bed. Vedle postele, ty to nemáš naučený? Nemám, no. Já si to naučím, dobrý, no, můžu. To. Můžu. No tak a zrob to v chatě, nebo někde. A tři. To je vole na piču, tohle mě sere. Pomůžem ti? Přijde Pokémon pomoc, neboj se. Ten Pokémon se na nás za chůb pěkně vysere. Lift. Nemám dřevo. Hoď mi dřevo. Zahoď ho tam. Jak ho pustím? Opeď ho. Dej to ven ty postele pro Pokémony, věř mi, on bude kadit. Ale to nevím, či ty si z něj vyrobil iba ty. Jak iba já? Mají ho tam dejné. On prostě ten to nemůžem používat, kámo. Tak já to dám ven, prej Cčkem něco udělám, jak to řek, dej B a pak C. Jo, fakt že jo. Co jsi spravil? Rozmontat. Ty pičo. A to ti vrátilo no. Naspäť? Jo. Ty kokot, čo? Dobrý, já jsem z toho tak... dostal ty věci. Hej, OK. Ty možná... pičo. Není to! Na píču, pozbírej ty věci. Bez to... Nemůžu chodit, jsem úplně tunu mám v sobě píčovin. Dobre, tak najprv postav tu podlahu. A do toho ale na rovině, já nemůžu se pohnout. No ale pohnout. Tak to není nikde rovina, kurva. A musíš stavať okolo té obrazovky. Píčo, hej, pozbírej to, já jsem úplně v píči, ale něco u sebe mám, ale fakt nemůžu chodit. No, tak, teď, kde budem, kámo, kde je to rovný? No tu je to najviac rovný, jak pozerám. Okolo tej cesty. Vykácej ty stromy tady. Já ti budu svítit, ať ti není zima. Já jsem hladný, jak pičus. Máš fazole. Tvoje to ti nepomáhá, ten oheň, vydrž. Nepomáhá, no. No počkej, musím se najesť. Já jsem plný, kámo. Ten mi... Jaj! Co je? Drevo? Bre, Musíme se prostě uklidnit. Je tady strašně věcí teď na dělání. Questy, Pokémony vystresovaný. Nechceš no, rozložit i tu pičovinu z té ulice tamhle a vzít to sem, nebo?
Počkej, tie palsy, ktoré máme z bec 0/1. Hele, dívej, ja ti sem ke skále dám tady voje postel. Až tu? No co? No, odmakej to. Best to give me a loyalty. 'Cause I'm taking the world you'll see.